můžu do těch řádek dávat něco, co mám odžito. Takže čímkoliv jsem si v životě prošla, tak nějakým způsobem se tam projevuje. Nemělo by pro mě význam to tajit. Možná. Že ta mysl je tak zbrázděna, jako vším dobrým i vším zlým, co člověk zažije, že ho to formuje a že je obtížné někdy ukázat na to zlo. To, že dokážu přemýšlet jako muži, neznamená, že mužům úplně rozumím, ale láká mě to. Jo? Můžu psát jako ženská, jsem ženská se vším všudy, ale je to pro mě přitažlivé vydívat se na to z té druhé strany. Dnes si budu povídat se Sárou Sautkovou, fotografkou, spisovatelkou a autorkou nového psychologického thrilleru Šero. Sáro, děkuji, že jste přijala pozvání. Já děkuji za pozvání. Já jsem řekla nového psychologického thrilleru. Přiznáme se ale, že knížka vyšla už v dubnu, začátkem dubna, a ten samý měsíc byla i poctivě pokřtěná. Ano. A my tady spousedíme v půlce června, tak to je život. Prostě už to není zas taková novinka, ale... Já myslím, že čas pro nás nehraje roli. Přesně, čas je relativní. Ale když se řekne Sára Sautková, tak si spousta lidí představí hlavně tu fotku. Vnímají vás jako fotografku, ale vy jste autorkou několika knih. Já se přiznám, že jedna z nich se ke mně dostala už více před 10 lety, je to možný. Jmenovala se Ta zrzavá. A já jsem tehdy byla překvapená, že Sára Sautková píše. A taky jsem byla překvapená, jak dobře Sára Sautková píše, takže se mi to hrozně líbilo. Váš sloh je úžasný. Já se k tomu ještě dostanu v závěru našeho povídání. A když jste zjistila, že máte jakoby, nebo kdy vám nestačí se vyjadřovat skrze obraz, ale potřebujete se vyjadřovat i slovy? Já ráda říkám, že v tom není úplně velký rozdíl, jestli se vyjadřujete obrazem nebo slovy, protože to jsou jenom jiné výrazové prostředky, skrze které dáváte život své fantazii, jako dáváte nějaký tvar, ať už je to kniha nebo ta fotografie. Takže jsem přesvědčená, že kdybych třeba sochala, tak by to tam taky, ta energie byla v tom taky uložena. Takže slova a obrazy jsou jenom prostředky, skrze které se vyjadřuju. A to, když jsem na to přišla, já jsem měla vždycky bohatou fantazii, ráda jsem kreslila, dokonce i psala. A možná první takový dotek toho, kdy jsem si řekla aha, tak bylo, když jsem na základní škole odevzdala slohový úkol a dostala jsem 5, protože učitelka říkala, že jsem to musela od někud obsat, že není možné, abych to napsala sama. A mě se to velice dotklo, protože jsem to sakra psala sama, ale zároveň vlastně jsem byla takovým zvláštním způsobem poctěna, že to bylo tak dobrý, že to příliš dobré pro mě k neuvěření. A pak jako v průběhu života jsem možná pro své neotřelé názory nebo způsob, jak se vyjadřuju, tak jsem tu a tam, nebo pak už vlastně i pravidelně přispívala do různých časopisů, tehdy do Mladého světa, do Mladé fronty, dneska je to i dnes, jestli to ještě vychází dnes. A tak jako ti vnímavější věděli, že tak do něčeho píšu, že jako jsem schopná dát myšlenku na papír. A tehdy mě oslovil právě Tonda Kočí. Takový Mladé frontě. Duchovní otec mého psaní. Já vím, že s ním jdete vlastně celou tu dobu, ale já to chápu. Já jsem mu řekla, že jsem kůň v jeho stáji a kam půjde on, tam půjdu já. A on mě tenkrát, protože četl nějakou povídku v sborníku povídek, kde bylo mnoho jiných skutečně ale renomovaných, už zavedených autorů. A on říkal, že to moje je nejhezčí, že to je tak jako silný a jestli neuvažuji, že bych napsala knihu. Já jsem o tom samozřejmě neuvažovala, ale samozřejmě jsem řekla, že ano, protože jdu do všeho hned naplno. Aniž bych tušila, co to znamená psát knížku, že? A on navrhoval, že bych třeba mohla napsat něco o dětství a že si je jistý, že to nebude nějaká taková ta idylická, taková ta blbina jako čtení pro ženy a dívky k bábovce, ke kafíčku. Ne, že bych podceňovala ženy a dívky, ale asi víte, kam mířím. Takové to sladké, jako babičino údolí. Jako já vám bylo právě na to navázaní spoustu otázek, protože vím, jak to myslíte. Že krásou a idylkou. Takže i když mají dětství, v podstatě bylo velice zdravé a v pořádku, tak stejně si vybavuju i takové ty věci, které byly spojeny s hořkostí nebo se smutkem nebo neporozuměním a takový, jako to, jak se ta mladá duše vyvíjí a furt naráží na ten svět dospělých a nemůže se prorazit ven. A tak jsem řekla, tak jo. A začala jsem psát v podstatě od nejranějších
vzpomínky z nejranějšího období mého dětství, to, co jsem byla schopná vyhrabat z vlastní paměti a byla jsem překvapená, co všechno se vlastně z té hlavy táhne. To bylo nějak nekonečný provaz. No a když už jsem prošla tím dětstvím, tak jsem to dotáhla až do dospělosti a pokračovala jsem, že to překročilo hranici vzpomínkové knížky na dětství a ta kniha je napůl autobiografická a napůl fantazijní, že jsem tam, polovina věcí je vymýšlených, což mě baví, a polovina věcí je reálných, což mě taky baví, protože to tomu dodává autentičnost. Já se právě chci zeptat, jednak ještě se vrátím k té fotce. Vy máte ráda používáte spoustu obrazných vět, tak jsem si právě říkala, jste tím, že jste fotografka, ale říkáte spolu to souvisí, máte asi bujnou fantazii, ale vy, když píšete, tak já kolikrát prostě cítím, třeba v případě toho Hannese, jak to začíná, jak jede tím vlakem, tak já cítím to nádraží, jako bych tam byla s ním, jako bych znala tu jeho ordinaci, že umíte to prostě zhmotnit, ale možná to je jenom proto, že dobře píšete, že to nemusí být v tom ta fotka a ta představivost, ale taky jsem si právě všimla, že vy umíte pomenovat věci tak, jak jsou. Je to takový syrovější, někdy jako až odvážný a já to mám hodně ráda. A vždycky si myslím, že to jsou typy autorů, kteří právě to mají, jako spoustu věcí umíme naposlouchat, ale spoustu věcí člověk musí mít odžitých. Jste typ autorky, která si třeba ukrývá věci mezi řádky, ať už je to něco, co jste dlouhodobě vypozorovala na lidech, nebo co vás hněte. Schováváte si tam něco, o čem nikdo neví? No. A teď to vlastně nemůžete říct. Ne, neschovávám, no, pak jako to je ta nejlepší zdrojnice nápadů a příběhu. To, co zažijete sama, anebo to, co zažijete u svých známých přátel, to, co zkrátka vyslechnete. A když tady z těch surovin, tady těch ingrediencí to tak jako promícháte, tak z toho můžete vytvářet nekonečné množství příběhů. Takže čerpám z toho a i zpětně můžu říct, že všechny moje životní průšvihy a bolesti, ale samozřejmě i radosti, ale ty bolesti jsou takové výživnější. Tak vlastně díky Bohu za to, protože z nich můžu čerpat. Jo? Že v ten moment, kdy se noříte v nějakém průšvihu a je vám nejhůř na světě a cítíte se úplně zmrzačená na duši, tak o takovou zkušenost úplně nestojíte a nechápete, proč se vám to děje a jak to vůbec dokážete zvládnout a přežít a fungovat. Ale uběhne nějaký čas, jo, tento úplně nějak tak, jak v James Bondovi, protřepadne míchat a najednou z toho vznikne fantastický nápoj a díky tomu můžu do těch řádek dávat něco, co mám odžito. Takže čímkoliv jsem si v životě prošla, tak nějakým způsobem se tam projevuje. Nemělo by pro mě význam to tajit, protože to ani nevymyslíte. Já rozumím, naprosto. Knížka Šero, my máme tady dneska sebou, začíná tím, jak postava muže Hannes jede vlakem. A my se už na prvních stránkách o něm dozvíme docela dost, až kolikrát mi to bylo neúplně příjemné, co všechno mu letí hlavou, on taky se nenachází v úplně šťastném období. A jede teda vlakem na rande, který si domluvil na seznamce. A vy jste mě na začátku dokonale zmátla, já jsem si prostě myslela, že celá ta knížka bude o něm. Proč jste si, ale on to tak není, to můžu říct. Proč jste si vybrala Hannese jako vstupní postavu? No, to jste totiž narazila úplně správně na to, že původně, když jsem začala psát tu knihu, tak jsem myslela, že to bude kniha o postarším gynekologovi a jeho potížích se ženami, že to bude příběh chlapa. Chlapský příběh. A takže mi ta postava byla od začátku taková sympatická, že? To je vloženě člověk, který jde hlavou do průšvihu, který není úplně hloupý, není úplně nezajímavý a v podstatě by měl si lebedit z toho, jak hezky se mu daří, že má dobrou profesi, jako všechno tak nějak klapá, zároveň všechno je v háji a on v tom tak nějak blemcá. A v průběhu toho psaní jsem si tak... Je to tak nějak samo, protože já nikdy dopředu nevím, kam se ten příběh bude odehrávat. Nepíšu tak si osnovy, kostry, nic takového. Deník, nic takového prostě. Ne. Možná by mě to, buď by mě to netěšilo, kdybych se musela řídit něčím, co si tam naplánuju, naordinuju. A možná by mě to brzdilo v tom rozmachu. Já to chápu, no. On se říká, jsou dva typy autorů, který píšou, jsou architekti, kteří si právě vystaví tu strukturu a pak jsou ty, co zasadí semínko. A to semínko prostě začíná růst. Tak já jsem zahradník. Ano, vy jste zahradník. Zahradník anarchista, vyloženě. Jo. A najednou mi ten příběh tak sklouzl do toho, že tam si to vyloženě žádá o nějakou deviaci, o nějaký zločin, o něco zlého, co ve většině lidských hlav nebo myslích
poletuje a občas to najde průrvu a realizuje se to, tak, že se to zhmotní, ten zločin. Tak najednou z toho vzniklo v podstatě během psaní ten thriller, kriminální thriller, no. Ale měl to by příběh o chlapovi. Tak v tom případě, a teď to by jako když vás trošku zkouším, tak když byste měla vy jako autorka Šera říct, o čem Šero je, když pomineme tu kriminální zápletku, když neprozradím kdo, co, jak, komu? Jak vlastně premisa toho příběhu, když neprozradíme tu kriminální zápletku, dalo by se to nějak specifikovat? Těžká otázka možná. Že je velice, že ta mysl je tak zbrázděna, jako vším dobrým i vším zlým, co člověk zažije, že ho to formuje a že je obtížné někdy ukázat na to zlo anebo na to dobro, protože to není jednoznačné. To znamená, že ten název Šero je vlastně taková metafora pro to, protože Šero je takový mezistav, není to ani světlo, ani tma. Ano. A vlastně vyjadřuje to i to, kde se nachází ty postavy, je to nějaký... Dalo by se říct. Ono je tam samozřejmě i zmíněno to Šero jako v podstatě v té reálné podobě, že se někde stmívá, soumrak, všechno. Ale může to naznačovat i to, jak je nejednoznačné to, co vnímáme. Že i třeba z pohledu té kriminalistky, Oldřišky, která tak jako v těch předchozích knihách to vyšetřování vede, tak i ona, i když je velice razantní a přímá a moc se s nikým nemaže, tak i ona má v sobě pochybnosti. Ano. A i když si je vědomá, na které straně je právo a že dělá správnou věc, tak má do jisté míry i pochopení pro to, co se na první pohled jeví jako hnusné, odporné, zničte to, zapte to, pověšte to. Jakože to je velice těžké. A to je v podstatě to moudro těch zkušených lidí, kteří se potkali se zlem i s tím dobrem. Člověk, který žije jenom tak idylicky a bez starostí, což je možná stav, který bychom mohli každému závidět, tak možná není pak schopen rozlišit, co je zlé a co je dobré. A možná vidí svět potom příliš černobíle. Všimněte si, jak v mládí jsou revolucionáři, že? Ano. Ti vidí jenom bíle, černě, jako dobré, špatné, nic mezi tím. A jak člověk jako dospívá, zraje, stárne a už je takový omlácený, omšelý, odrbaný z toho všeho, čím v životě prošel, tak už to není tak jednoznačné. Už nevidíte jenom, že tam ten člověk je sviňa. Víte, že on měl k tomu důvody, nebo že mu něco ublížilo. To snad můžu říct a nebudu spoilerovat, že vy jste si vybrala seznamku, internetovou seznamku jako takový, nechci říct nosný, ale jo, je to trošku nosný téma té knížky. Za mě, když se řekne seznamka, tak je to vždycky takový trošku creepy. Je to creepy prostředí, protože to je anonymní a já naštěstí na seznamce nejsem. Říkám naštěstí, protože znám z vyprávění svých známých, co se tam, nebo na koho tam můžete narazit, co se tam kolikrát odehrává. Takže je to ten záměr, přijde vám vlastně ta seznamka jako literárně lákavá do thrilleru? Že tam právě nabízí to. Ono by to mohlo být cokoliv jiného. Nevím už, proč jsem přišla na seznamku, ale potřebovala jsem mi tam zakomponovat právě pro tu schopnost anonymně navazovat kontakty. A jakmile něco anonymního, tak je to semeniště, kde se daří všemu zlému. Jo? Neříkám, že seznamka je vyloženě chlív, kam chodí fakt jenom divní lidi, protože občas se zadaří, někdo tam potká báječného partnera, člověka, přítele, kamaráda. Ale zároveň je to anonymní, takže to je jako pod kamenem, tam vždycky najdete nejvíce hmyzu, nejvíce pavouků a mravenců, protože tam je zkrátka to prostředí je proto vhodné. Jo, v té seznamce, ta seznamka je jako vloženě taková plodná řeka, kde vylovíte všechno možné. To je pravda. A jim, že jako, co se týká seznamek, tak vzniklo kvůli tomu i spoustu humoristických knih. Právě, že se tam objevují různí devianti, ale že to je spíš pro pobavení, že to nejsou nebezpeční lidé, ale lidé, kteří hledají něco specifického. Tak právě takový historik znám hodně z doslechu, takže to. Já jsem si vyposlechla z jednoho rozhovoru, že vy si vyloženě užíváte, když píšete z pohledu muže. Čím to je? Cítíte se svobodnější, když píšete jako muž, než jako žena? Nebo víte, jak přemýšlí muži? V tom případě tady budeme díle, chci to vysvětlit. To, že dokážu přemýšlet jako muži, neznamená, že mužům úplně rozumím. ale láká mě to. Jo? Můžu psát jako ženská. Jsem ženská se vším všudy, ale je to pro mě přitažlivé vydívat se na to z té druhé strany. To vždycky vám to otvírá obzory úplně jiným způsobem. A psát jako muž mi dovoluje i
používat jiný jazyk a koketovat tady s tím tématem a vtělit se vlastně do toho muže. A protože jsem ženská, tak mě logicky i láká ta představa, jaké by to bylo být tím chlapem. Když se napsala knížku Spocená záda, a to bylo vyloženě psané jako z mužského pohledu, a v tom jsem byla jako ryba ve vodě. A nemyslím si, že by to byla nějaká úchylka, jako že nejsem stotožněná se svou sexualitou nebo s tím, co jsem, to vůbec ne. Ale právě protože chlapy mám ráda, v tom počestném slova smyslu, aby bylo jasné, tak a mám i mnoho kamarádů, takže mám naposlouchané jejich příběhy, tak mě to fascinuje. Zkrátka to je možná, že chlap by měl psát taky z pohledu ženské a bylo by to taky zajímavé, jak to vidí ten chlap, jak si myslí, jak by to bylo, kdyby byl tou ženskou. Ale ti muži uvažují jinak, že co si budeme namlouvat. Jo. Tam je jiná genetická informace, tam je všechno jako divně a ta divnost mě přitahuje. Rozumím, to je hezký. Tak máte syna, tak víte, že to je trošku jiný tvor, že? Čím je starší, nebo čím už je dospělý, tak se to potvrzuje, ano. Ale to je v pořádku. Ale ono to už odmala. To se chová úplně jinak než holky, jo? On to chce furt střílet. Ale já jsem vždycky chtěla chlapečka, prostě mi se to splnilo. Nevím proč, protože jsme byli doma samý ženský a ten ženský svět není vůbec jednoduchý. Ženský si umí dobře ubližovat, umí cílit na ty citlivé místa. Ano. Tohle si kluci úplně nedělají. Mají za mě takový čistší design, ty kluci. Ano. Ale takže je mi jako líp taky v mužském světě, musím říct. I když mám ženy ráda a strašně, a teď okolo zabrousím na ty naše rtěnky. Proč nosíte výraznou rtěnku? A proč já? No, proč jsme si vzali výrazné rtěnky? Já ji nosím, nebo se do ní oblékám od svých 18 let. Jo. A nedokážu si to představit, že bych byla bez ní. A v podstatě pořád mám všude rtěnky, všude jako taky. Kuřáci nebo alkoholici mají všude ty schované flašky, kuřáci mají všude někde zapalovače. Já mám všude rtěnky, jako to je. Děti mě vlastně ani bez ní neznají. Jednou jsem někde běžela na autobus, už jsem se nestačila namalovat a ty děti se na mě podívali, říkali: Maminko, ty vypadáš divně. Nesedělo jim to. A odmala, jak byli zvyklí, když jsem se s nima loučila, dávala jsem jim ještě už školky pusu, tak si automaticky pucovali, že, rty. A oni to dělají i teď, i když třeba doma tu pusu nemusím mít namalovanou, protože ta rtěnka se snadno sní, že, známe? Ano, známe. Tak i teďka si to rovnou pucujou, i když tam není žádný otisk. To už je takový... Za mě to je, jako si myslím, že spousta žen se bojí používat výrazné rtěnky. Myslím si, že dneska je tolik, že se bojí, že jsou moc potom výrazné moc vidět. Ale právě já ji třeba nosím, protože to je za mě výraz i ženské solidarity. Ano. Já hrozně mám ráda, když jsou ženy k sobě solidární a když se ženy podporují, protože my ženský to nemáme v životě jednoduchý. A je to pro mě i výraz třeba, když je nějaký bolavý období, tak o to více vybarvím, protože se tím dodávám jakoby odvahu, jakože seš, není to teďko dobrý, ale se ženská, tak projdi tím skrz a hlavu vzhůru prostě a ta rtěnka mi v tom hrozně pomáhá. No tak jasně, je to signální. Je to prostě symbol. Podíváte se do zrcadla a vidíte, že tam ta síla pořád je, že vás to nezlomilo. Jako může to být zdálně blbost, ale ne, pro mě to je fakt jako symbol. Proto nevzdát se, takže to jsme... V podstatě to děláte pro sebe, to není jenom proto, že mužským se to třeba líbí, ale je to proto, že vy se v tom cítíte dobře, protože to dává najevo, jsem tady. Jo, přesně tak. Já se ale vrátím k tomu šeru. Já jsem si všimla, že tam často poukazujete na to, že jak mužský svět dokáže někdy zraňovat ženy, ale zároveň se mi na tom líbí, že ty muže neodsuzujete úplně jednoduše. Je to proto, že chcete právě, jak jste říkali, že je to tou Oldřiškou možná, že chce dát tomu čtenáři i ten pohled z té druhé strany, jak všechno právě není to černobílé. Ano, já tady nejsem jako samosoudce, ano. Jako nějaký prokurátor Čepička, který řekne život nebo smrt, nebo spíš tu smrt. A všechno má nějaké své důvody. A i to, že třeba ten chlap se chová jako hovado k ženské, jako slaboch, tak to neznamená, že mám pro to pochopení, ale dovedu si vysvětlit proč. Protože měl třeba mizerné dětství a schytal to a nedostal to, co měl dostat jako dítě. Ale jeho hřích spočívá v tom, že s tím nebojuje, že v tom též, čím byl trestán on jako dítě, tak pokračuje dál na svých dětech nebo na svých partnerkách. Ale chci tam vždycky dát ten prostor pro to, aby to nebylo jim takové jako te debil. Ne, jako, já jsem si všimla, tam muž se definuje svým chováním, že? Já jsem si všimla, tam jsou prostě pasáže, které to vysvětlují, aniž by to bylo nějak didaktické, ale jak je to tam krásně popsané, že prostě
je to přínos pro toho čtenáře i pochopit, když třeba se s tím nikdy nesetkal. Aha, to se chová protože spousta lidí dovede odsoudit lidi jen tak, ať už se to týká právě toho psychického násilí, ke kterému se dostaneme, tam často zazní věta, tak proč prostě neodejde. Ale ono to není tak jednoduché. Není to vůbec jednoduché. No. Když jsem naťukla to psychické násilí, tak tam je taková silná deníková linie ženy, Ester, která popisuje to, co prožívá. Prožívá ponižování od svého muže, manipulace. A co je pro vás na tom psychologickém násilí to nejtěžší? Že to není navenek vidět. Že násilí to nejsou modřiny. Přesně tak. Ale je to vlastně to nejkrutější násilí. Protože ne, že bych obhajovala fyzické násilí, že to vůbec. Ale ty modřiny se zahojí, že rány zmizí, dá se to zakrýt, ale ty rány na duši nebo na srdci, tak ty zůstávají strašně hluboko, dlouho a zůstávají po nich jizvy, jakože to člověka opravdu zraňuje a je to horší, než jaká fyzická bolest. Ono v podstatě, když už ta psychická bolest je tak silná, tak to i cítíte fyzicky. Tak se člověku i špatně dýchá. Jako všechno je... Já rozumím. A jaká byla potřeba tam právě dát takhle jakoby silné ženské svědectví? Prostě si zrovna vybrala to psychologické násilí. Já jsem za to strašně ráda, protože já mám tato témata ráda, hrozně ráda bořím mýty. Právě proč ona nedošla, ona je hloupá, asi jí to baví víc takovým vztahu, ale mně to přišlo strašně silný, jako by to byl román v románu, ten příběh té Ester. A je to hustý. Hustý. Trošku jsem si to protrpěla, musím říct, že ale nechám vás to vysvětlit. Určitě jsem to tam dala i proto, aby se lidi nedívali na někoho, kdo něčemu takovému ustupuje nebo se tomu nedokáže vzepřít, že to je jeho slabost. Přesně tak. Že ten, kdo je vystaven psychickému násilí, tak je oběť v tom pravém slova smyslu a je pro ně extrémně těžké najít tu sílu, i když je to třeba, a bývají to často silné ženské, se tomu vzepřít a odejít. Ano, zkrátka uzavřít to. No, to je těžké. A lidi si často myslí, že k domácímu násilí dochází v sociálně slabších rodinách, ale jak jste zmínila, často se to děje právě vzdělaným ženám. A sebevědomým, jako to nejsou nějaké chudinky. To už říkal pan doktor Honzák, že třeba hezké ženy to nemají jednoduché, protože přitahují psychopaty, nikdo jiný se na ně nedovolí. A právě u toho psychického násilí je to fakt strašně vyčerpávající a myslím si, ale ono asi i u toho domácího, že jsou ty ženy pak druhotně poškozovány tím, ona si za to může sama, protože s ním zůstává, jí to baví, že on jí bije, jí to baví, že on jí manipuluje, ale ono to je hrozně složitý, ta dynamika toho toxického vztahu, že ta oběť je tak dlouho už manipulovaná, zpracovávaná, že třeba i uvěří tomu, že se to může zlepšit, ale jako už je tam takový strach, už to dojde tak daleko, že to nikdy může přijít i v ty facky, což se tam taky vlastně odehrává. No. Takže je to vlastně strašně děsivý a i to, jak se to často děje. Lidi si pořád myslí, ne, to je jenom z filmu, to je přitažený za vlasy, ale to se asi děje v každé druhé rodině možná. Jako. Tak jsem se bavila s redaktorkou, se kterou jsem tu knížku vlastně kultivovala do výsledné podoby a s Petrou Šroubkovou, Polovou. Petra Šroubek-Polová, ano. A ona mě říkala, že kolik žen v jejím okolí se s něčím takovým setkalo, že to vůbec není něco mimořádného, jako vzácná krevní skupina, nebo tak. Ne. Že to je tak časté a podotýkám, že a nestydím se za to. Dala jsem tam mnoho ze svých zkušeností osobních, autentických. Proto je to tak silné. A pro mě to taky nebylo jednoduché to napsat, aby to nebylo ubrečený. Rozumím. Jakože, tak asi vyliju srdíčko, já chudinka malá. Že tam je vlastně popsaný ten svár té duše s rozumem, protože ten rozum ví a to srdce to je zaslepené, to pořád jako věří, doufá a čeká. Vy jste mi udělal úplně oslý můstek, je to silný, o čem si povídáme. Já jsem si z té knížky vypsala jednu větu, že smutek a bolest se vymyslet nedá. To jsme asi uzavřeli přesně tohleto téma. Ono to zlo nevzniká nikdy v nějakém vzduchoprázdnu. Ve vašich knížkách často kvasí právě v těch vztazích a má to někde nějaké kořeny. A vy jste tady zmínila, že někdo třeba něco dělá, protože už to někdo dělal před ním v té rodině. Zajímá vás transgenerační přenos traumatu? To víte, že ano.
Jo, protože ono je to nesmírně zajímavé. Já jsem dokonce tady v tom období, kterým jsem byla nucena procházet a trvalo to několik let, jako to je neskutečné, že si teď sama sebe si vážím, nebo vážím. Na jednu stranu zpochybňuji, proč jsem už tehdy, kdybych, jako už jsem to měla tehdy udělat tak a nebavit se, ukončit. Když to trvá, než to člověku dojde, že něco špatně člověk je zvyklý. Ale nevyčítám si to, protože vím, že jsem si tím musela projít, abych dospěla do toho, že už vím. A teď jsem se trošku zamotala, o čem se vlastně bavíme. Transgenerační přenos traumatu. A takže jsem začala chodit k psycholožce poprvé v životě. Protože dřív to bývalo zahaleno takovou rouškou nebo pověstí, že kdo jde k psychologovi, tak je magor na hlavu, že? Jako myšuge. Jdi si léčit radši. Mně to přijde jako navštěvovat zubní hygienu. No jasně. Jo, nebo chodit na gynekologii. Nebo tak jako, že to je strašně důležité. Je to taky orgán. Ano. A v mém případě to bylo na nejvíc nezbytné. A je to úžasné, jak se bavíte o tom transgeneračním přenosu, tak ta psycholožka třeba se pátrala po tom, kde jsou zdroje na mé straně, kde se bere to, že člověk jako si něco nechá líbit, nebo že je takový silný. A my jsme dospěli dokonce k tomu, což mě překvapilo, že ta silná ženská v rodině byla vždycky, pocházím ze selské rodiny, vlastně z rodiny kulaků. A moje babička Tereska, tak v 50. letech, tak dědeček, protože byl kulak vesnický, všechno mu sebrali, nakonec ho zavřeli na několik let na Mírov, ji vystěhovali ze statku, všechno jim sebrali a nechali ji s dětma v nějaké ratejně. A ona v podstatě to musela vydržet všechno. Ona mi vysvětlovala, že tady tyto věci překvapivě se dá, vlastně nějak se geneticky se to šíří, takový ten kód, jako být silná a zůstat. Ano. Vydržet, protože teď je to důležité. A že tím i vysvětlovala, proč jsem vlastně tady v tom vydržela tak dlouho a čelila tady tomu všemu, protože to je zaprvé, jako sedláci jsou paličatí, tvrdí, silní, že neústupní a hlavně ta živoucí potřeba držet rodinu pohromadě, chránit ji. Tak to je u mě tak, jakože to je neprůstřelný. A to vám dává obrovskou sílu. Takže to je z toho hodně cítit. Tam ten syn, ty Ester, tam je to vidět na tom, jak je to... Ano. Ona velice ochranitelská. Jo. Ano. Ale zároveň se i dozvídám o tom, jak to opravdu velice je důležité to, čím jste prošla vy jako dítě, co vás formovalo a co vás, chtělo by se říct, nevratně vysílá nějakým směrem. A není to nevratné, pokud na sobě pracujete. No a kdy jste zvládla udělat tu prudkou výhybku doprava a zbavit se z těch starých vzorců? Podařilo se vám to? Ráda bych řekla, že už to mám za sebou, to je proces. To je proces. Jo, nebudu si hrát na hrdinku, která jako samozřejmě všemu rozumím, to už dávno všemu rozumím. Ale ta emoční stránka, to je váš nepřítel v ten okamžik, protože vás zrazuje, ona vás pořád táhne zpátky. Já jsem ráda, že to říkáte, protože spousta lidí si právě myslí, vidí silnou ženu. Řekne si, je třeba Sára, ta hezky fotí, ta to má určitě v životě všechno, to je v pohodě. A ta si ze vším poradí, ale já jsem si taky myslela často, že už tomu rozumím, ale ještě to necítím a ono to trvá fakt strašně dlouho, že člověk nevím, přijme ten svůj stín, ale překročit ho. Taky jsem si prošla něčím podobným a je to teda fuška na několik let a vždycky, když si myslím, že už jako mám něco tak zjistím, že absolutně ne. Tak sama sebe mám jako projekt pozorování a vím, že pořád co zlepšovat a tak. A vy jste to řekla dobře, aby se stotožnilo to, co víte a s tím, že se s tím stotožníte. Něco jiného je vědět a něco jiného už takhle dýchat a cítit. Že tak jsem ráda, že to říkáte taky, že mě to vždycky utvrdí v tom, dobrý, jako je to normální. Je to prostě normální, je to proces, ale práce sama na sobě je za mě něco, co se v životě strašně moc vyplácí. Je to bolavý. Je. A to jako každé hojení, zranění. Ale o to líp se pak píše, si myslím, že nevím, je pro vás psaní teda psychoterapie? No rozhodně. Nejenom, že mě baví, ale tak to je vidět, ono mi to umožňuje do toho právě dávat to čím procházím, nebo čím jsem procházela. A to si nemůžu stěžovat. Já bych řekla, že ten můj život je vlastně nádherný. Jako plnohodnotný. Ale život někdy prostě krásně bolí. Jakože, já vám jako že krásný, ale všechno nadřeň, jako všechno naplno, nic ale tak trošku a opatrně. Jo. Všechno je takový, jakože když už tak pořádně, že? Jo. Tak, ale to jsem já bych nedokázala něco tak trošku přicmrdávat, tak malinko a trošku tak.
To jsem moje osobnost. A ta kniha je, a fotografie taky. To jsou úžasné prostředky, jak to tam zpracovat a vhodit to tam. A jsem ráda, že to nepůsobí jako nějaké fňuky, nějaké dámy, ale že to může třeba některým lidem, mnoha lidem. Je určitě právě, že za mě Šero má jim. právě i ten přesah, že tam vlastně můžete vyčíst mezi řádky tu pomoc, jakoby pochopit věci, to mě hrozně bavilo, proto jsem se na vás tak těšila, protože já miluji psychologická témata a vůbec ta témata kolem toho přenosu traumatu a tak dále, je to vlastně úžasný. A teď jsem zapomněla, na co se chci zeptat, to se mi taky občas stává. To mě pořád, ale dobře, tak já to vyplním, zatímco vy budete přemýšlet. Já jsem na tu knížku, ale i ty předešlé, ty kriminální, ty thrillery pyšná, protože to není jenom blbá detektivka. To fakt ne, to je, samozřejmě je to takový leitmotiv, že? Tak jako, že to je napínavé, vzrušující, zdrcující, temné, nevíte co, jak, ale že to, co mě na tom nejvíc baví, je právě, že se tam rozvíjejí ty záludy lidské duše, že to otvírá pohled úplně někam jinam. Neřeší se tam jenom to, že někdo někoho zabil a teď chceme lapit toho zloducha, ale že podstatné je to, co se tam odehrává mezi těmi lidmi. Já právě se vrátím k té Oldřišce, vy jste ji popsala jako někoho, kdo je taková, ano, ona je taková svérázná, někdy srší vtipem, sarkazmem, taková správně ostrá, jako kdyby mě se něco stalo, tak bych chtěla, aby to vyšetřovala Oldřiška, ale zároveň říkáte, že má své nejistoty. A mně se právě, a myslím si, že se ta Oldřiška, že jste se do ní propsala vy, tak jsem nějak si říkala, to bude něco hodně Sára, že se mi líbí právě, když ženy i muži prostě mají ty emoce klidně stylem žum, ale prostě jdou skrz, jakože to je, když to bolí, je to silný, ale projdu tím prostě skrz, já vždycky říkám jako bizon, že bizoni projdou bouří, že jsou zvířata, které tu bouři obchází, pak to mají složitější a delší, ale že je dobrý jakoby skrz, je to takové moje krédo, jakože se nebá těch problémů, protože když si to člověk prožije, tak je zase zkušenější a ono vždycky na konci té bolové cesty čeká nějaká odměna za mě. A pak znám lidi, kteří umí i v dospělém věku jako tak nějak kličkovat mezi těmi problémy a ty si vůbec v životě neumí moc poradit s různými situacemi. To, co nás nezaskočí, je třeba rozhodí, jo? Že si myslím, že nás to dělá silnější. To jsem zažila. Ale zase jak silné, ještě musíme být, jo, aby to... Jo? Ale vlastně jsem to zažila i ve svém životě, že já jsem se tomu postavila a pracuji na tom a prošla jsem tvrdohlavě tou bouří, která byla zničující, zdrcující, fakt těžká, ale vlastně na závěr mám pocit, že vycházím z toho jako vítěz. Člověku se asi uleví, že už třeba je to něco, co už nemusíte řešit. Ano. Aspoň třeba netolik, nevím. Jak ano. To A na vlastní oči vím, že pak jsou lidi, kteří se nejsou tak zralí a silní dostatek, abych si přiznali ten průšvih, který způsobili. Já tomu říkám, že šlapejí na zmizík. To je pěkně. Šlapnou na zmizík a dělají, že tam nejsou. A to je přesně ono. To jsou lidi, kteří si nepřiznají nic a pořád tomu uhýbají, ano. jak třasařiti, jak sulc a vymýšlejí si to nebo ono a vlastně vytvoří si takovou lživou nějakou... Ztratí se v těch maskách. Lživý stan, aby v tom nějak přežili a čekají, až se to přežene, ale ono jim to dovolí, ono jim to umožní to nějak s proměnutím přechcát nebo přežít a prokličkovat tím, ale neutečou tomu problému, to jenom za sebou táhnou pořád dál. Vždycky je to doběhne nás. Takže tak každý si může zvolit. Jo, a to se mi právě líbí, že v Šeru tohle já jsem z toho vyčetla. Že to je fakt moc hezký. Děkuji. Tam se ještě objevuje téma mateřství. Ono, nebo za mě, když se řekne matka, tak to vyznívá tak pejorativně, nebo je to tím, že puberťáci říkají matka to. No. Nebo za to může Sigmund Freud, který ty matky docela dost ostrakizoval, všechno házel na matku. Jo. Já si teda představím takový když byly děti malí, tak jsem byla alergická na mateřské kluby a na všechny ty prdíky a ty krávoviny, co ty ženský. Jako všecko bylo označeno s těmi drobnůstkami a mimísek a zkrátka mě to strašně štvalo, protože mě to... A říkala jsem si, já nechci být součástí tady toho. Proto jsme se pořád potkávali s těma kočárkama v tom Prokopáku. Ano, a na hříšťátku, kde by se brebentilo, co. Takže pro mě, když se řekne to matka, si představím takové ty, říkám tomu vozová hradba, jak jdou ty ženský, kdo je víc, že? Já matka s kočárkem a teď jdou ten neprostupný val, protože jdou třeba 3 vedle sebe a teď nikoho nepustí, protože jdou oni, jak jsou jako obdařeni tím mateřstvím. Takže mám k tomu takový... Radši pojďme od toho, protože mám tomu takový zdravý rozjet. Ano. Ale tak ta matka. Ano, ty matky. A maminka by měla být od toho, aby své děti chránila, to je asi přirozené. Ale prostě jsou už typy matek, které chrání dítě za každou cenu, což se do té knížky taky propsala o jedné postavy. A konají na ně dobro. Konají na nich dobro.
páchají. Páchají na ně dobro. Což je strašně strašný za mě. A taky jsem znala pár takových lidí, kteří prostě byli tyhle mamánci a právě neuměli přerušit třeba nějaký vzorec a to je tak toxický. Potom už bych dál spoilerovat, kdybych prozradila, kdo to byl a proč. Ano. Protože vy tam umíte napínat čtenáře do poslední stránky. Skutečně jsem si říkala, už mi to Sáro řekni, Ale takže to se mi líbilo, že se tam otevřela i téma vlastně té toxické matky. Konání dobra samo o sobě je téma velký, jakože... Jo, protože to je vlastně zločin, když konáte dobro proti vůli někoho. Nemůžete dělat dobro někomu, kdo o to nestojí, nebo kdo to nepotřebuje, nebo pouštět svou bytostnou potřebu konat dobro do někoho, kdo to nepotřebuje. Jo, že, lidi by si neměli znásilňovat ani dobrem, ani zlem. Jo, jako to, jestli zažijete něco hezkého, to si musíte ovlivnit sama, nemůžete to očekávat od ostatních a nemůžete ani na úkor sebe to dobro drtit do ostatních. To je všechno je špatně, když se to takhle přehání. Takže já si myslím, že ta máma nebo táta tak od určitého věku se mají od těch dětí nějakým způsobem odpoutat. Tak jako v přírodě, ano, že? A nechat je být. Jasně, v přírodě je to tak, že se úplně odcizí, to zase jako ne. Ale už jsou to... Já si myslím, že my máme ty děti zkrátka půjčené. Ano. To je půjčovna, teď jsme je dostali, radost. Máme to potěšení, ten dar, že se můžeme s nimi trápit a těšit a vytvářet pouto, ale pak už je musíme pustit. Jeden básník, já to musím parafrázovat, to vysvětloval, že prostě dítě jako šíp. Ne, že rodič něco a dítě co jako luk a šíp, že prostě rodič jednoho dne musí to dítě vystřelit a prostě pustit. Ano. Ano. To je hezký. Šero je temné, je to vlastně docela drsný místě, musím říct. Bála jsem se, ještě jak je to tam poblíž Berouna, tak já to tam znám. Tam dlouho nepojedu, nevadí. Ale i tak mi přijde, že místy ta knížka srčí vtipem. A to bude asi díky té Oldřišce. Ale je pro vás humor důležitý, když právě jde do tuhýho. Já třeba, čím víc jsem, to nemůžu říct, dole, tak jedu jako brutální humor. Mně to prostě pomáhá. Jo. A kdo jiný si má udělat srandu ze sebe než já, to je fajn. To jsou ty erupce, které vám dovolí se zbavit toho přepětí. To je úplně přirozené a nevidím důvod v tom, když je člověk úplně na dně, tak aby se v tom ještě bažil a naopak potřebuje úplně něco opačného. Třeba i tancovat nebo se někde, já nevím, uchlastat, dotancovat, umilovat k smrti, ale potřebuje nějaké písty, nějaký ventilik, aby se z toho nezbláznil. A humor patří i do kriminálek, i do témat smrti. Určitě. To jako, že když někdo umírá, tak přece není odsouzen k tomu, že bude mít pořád vážnou tvář. K čemu mu to pomůže. Že? Takže, a zrovna tady ta Oldřiška a ten její tým, tak ten humor potřebují, protože oni se v podstatě brodí po kolena v lidské špíně a aby se tím úplně nenechali infikovat, tak to potřebují trošku očistit tím, že mají nehorázný způsob humoru, že? Takový jo, nekorektní, ano, to je to já miluji nekorektní humor. Já taky. Já jsem v něm docela dost dobrá, až teda si říkám, kde je ta hranice? Neexistuje. To je právě to úžasné, že nekorektní humor nemá hranice. Neměl by mít. Jak jsem říkala, ta knížka je za mě super napsaná, miluji váš sloh, ještě fakt se k tomu dostanu na závěr, ale já jsem fakt jako vážně čtenář, takže hodně načteno a zjistila jsem, že dobrá knížka se pozná i podle dobrých dialogů, že když jsou dialogy jalový, tak to tu knížku pošle do kopru. Máte skvělý dialogy, říkáte si je třeba při psaní nahlas? Nebo Ne, já píšu tiše. Píšu tiše. Nemluvím nahlas. To se právě chci zeptat, a když píšete, jaký máte rituál? Já právě vás vnímám, jako vy jste taková velice kreativní fotografka, jako jestli si umíte fakt najít ten svůj klidný koutek, jestli si pouštíte hudbu ke psaní, nebo píšete i během toho, co vaříte třeba. Ne. Nemáte ADHD, jako já. Zaprvé vařím nerada, ale musím, ale to vždycky odbydu velice rychle. A potřebuji mít na to nějaký prostor, kdy na mě nikdo nemluví a nikdo po mně nic nechce. Ano. A to stačí třeba 2 hodiny, aspoň. Takové nerušený 2 hodiny nebo 3. Víc bych ani nedokázala, protože já teda nevím jak ostatní, ale já neustále odbíhám. Strategicky jsem vedle kuchyně, takže pořád si vařím kávu a čaj a nosím si nějaké chrumky. Chrumky to jsou doma označení pro dobroty, takže
pořád něco baštím a odcházím od toho, ale zároveň vím, že nesmím daleko a vracím se. Takže potřebuju takový ten nějaký prostor pro sebe a píšu si a ano, hudbu mám ráda, myslím, že i si pouštím, ale dokážu i během ticha, to je možná ještě lepší, ale hudba mě nějak nevadí. Ticho je knížka, která předcházela Šeru, nebo to byl Déšť? Déšť byl první a pak bylo Ticho. Bude pokračování Šera? Můžeme se těšit na Oldřišku ještě někdy? Já vím, že vy píšete možná teď něco jiného s Milošem Šermákem. S Milošem Šermákem mám teď, chceme dokončit během letoška takovou tu knížku, která se píše cikcák jednou. Což mi přijde teda taky nevím, jestli to bych toho byla schopna. Jak se píše taková knížka s někým, že vy napíšete kapitolu a tam, kde skončí pan Šermák, vy navážete? No je to divočina. To je teda... Protože vy si třeba krásně představíte, jak by se to mělo ubírat a najednou bum, Miloš mi toho hrdinu zabije a já budu muset teda to přijmout tak, jak to je a vytvořit zase něco jiného, nějakou konstrukci, na kterou on musí taky navázat, i když měl v hlavě něco jiného. Takže to je takový, jak se říká, brainstorming, je to jako autorsky, je to zajímavé. Já si myslím, že nejvíce baví ti autoři, ale ti čtenáři věřím taky. A je to úplně jiný způsob, protože on píše samozřejmě jako chlap, má jiný styl, vyjadřování. Já zase píšu opačným nebo jiným způsobem, takže to tam tak jiskří pěkně. Ale Jindříška, Oldříška, pardon. Bude nějaký pokračování? Já bych ji nerada nechala jen tak zahynout. Ten příběh je otevřený a nemyslím, že by to bylo poslední. Mně by to přišlo pěkné, jako kdyby ještě bylo pár takových knížek s ní. Ona taky dozrává, že? Předtím mi bylo tak třeba kolem 30, tak teď je už zase starší a Bůh ví, jak to bude pokračovat i v jejím osobním životě, který je taky takový divoký. A jo, jako ta dáma je natolik zajímavá, že by mi přišlo škoda ji nechat utichnout poslední stránkou této knížky. Souhlasím, přimlouvám se. Děkuji. Já jsem, ještě než jsme začali vysvětlit posluchačům, tak jsem prozradila, že my bydlíme ve stejném hůdu, jak se říká. Já jsem některé scenérie v té knížce poznala. A tak jak Sára Soutková tráví volný čas. Já vím, já jsem říkala, vás znám hrozně dlouho, protože vím, že často ráda chodíte a proto jsem vás potkávala, to jsme ještě neviděli, to jste ještě nemohla vědět, to jsem já. Ale užíváte si právě to prostředí, kde bydlíte k dlouhým procházkám? Nebo jak relaxujete vlastně? Chůzí. Já taky. Mě chůze vždycky pomohla. A pomohla zbavit se těžkých myšlenek, vyřešit problémy nebo řešit, ale pomáhá mi i psát, protože já, když jdu, tak za chvilku už přestanu vnímat kolem, koho potkávám. To já nevidím, já jsem v podstatě slepá. Já jdu tou přírodou, že, tak chvilku se kochám, řeším v hlavě něco a pak už i to, už přestane to na mě doléhat, už to tam jako odšplouchá, tady ty vlny, tady těch starostí a začnu přemýšlet nad tím příběhem a ono se mi to tam tak samo nějak tak klikatí, najde si to koryto a ty myšlenky, ten proud myšlenek a najednou já přijdu domů a vím, aha, tak já budu pokračovat tady tímto způsobem. Takže mi to pomáhá psát. Souhlasím, já jsem si všimla, že se to nejvíc uvolňuje na 3. kilometru. A tím, že u nás jsou hodně kopce, tak jako prudký kopce ty vyřeší hodně věcí. A rychlejš než na tom 3. Ty to fakt urychlí, protože to je takový doopravdy prostě, že spousta lidí nemá rádo kopce, protože si říkají, že to budu funět, ale já jsem se naučila je milovat. Protože jednak se vypotíte, ty toxiny nějak odejdou, ale jinak prostě najednou zjistíte, že ten problém není zase tak velký jako ten kopec. Ano. Třeba. Jako. Takže rozhodně si nevyčistíte hlavu tím, že budete trajdat po obchodním domě. No tak tam vůbec to. Nebo nějak plážu někde ulicí a tam se mlátit s turistama, s psama a kolařema a vším možným. Ne, to musíte být někde sama. Nikdo na vás nesmí mluvit. Přesně tak. Žádný jako nějaká hudba do uší, nic, jako jít ideálně do kopce, tam se to jako urychlí, to, že to z vás spadne všechny ty nepříjemnosti nebo balast a najednou to tak jako jste úplně čistá, jste tam jenom vy a ty myšlenky mají prostor přijít. Jo. Já to miluju. Dneska večer půjdu. Jako mě třeba chůze podobně nudí. Tak obzvlášť, třeba člověk vidí přímo, je to rovná cesta, tak to je zničující, ale když je to do kopce a jsou tam stromy a klikatí se to, no tak to jako neznám, skoro bych řekla afrodiziakum, neznám lepší, je to radost. Jo, vyplaví se endorfiny, souhlasím. A fotíte ještě, nebo já mám teďko pocit, jak jsem to přečetla, že vlastně vás teď vnímám víc jako spisovatelku, ale co teďko víc převažuje, víc píšete nebo víc fotíte?
Jaké se nacházíte fázi teďko? A to je velmi dobrá otázka, protože třeba kdybyste se mě ptala před pár lety, tak bych řekla jednoznačně, že jsem fotografka ano. A že si tak nějak občas odskočím plotně napsat knížku. Mm-hmm. A ono se tak pozvolna převažuje, že pak že to bylo ještě donedávna takový vyrovnaný. A teď mám pocit, že v té fotografii, že už vlastně nemám ambice jako zas furt jako něco. Samozřejmě fotím ráda pořád, je to moje vášeň, ale dokážu si ji odepřít, nebo nemám nutkání, jakože furt, jako když nefotím týden, takže se něco děje špatného. Ale ta kniha je, s tou jsem tak nějak spjatá, že s ní strávíte mnohem víc času, než s tou fotografií. Tak teď bych řekla, že se víc cítím, ale zdráhám se použít to slovo, protože a to není nějaká hraná skromnost, jo, že spisovatelka, tak až mě to zní až to lidi bají o sobě vyslovit, že? Ale opravdu to tak je. Autorka možná. Ale to psaní, já to vidím výhledově, že to bude pro mě to stěžejní a že tu fotografii pozvolna tak jako uzavřu, ale s takovým tím dobrým pocitem, že jsem do ní dala to, co jsem potřebovala a ona mi taky dala něco a že ten příběh vlastně je takový ucelený a chtěla bych vydat monografii, kde vlastně všechny ty fotografie budou, kde dostanou svůj prostor a tím to bude u mě taková uzavřená kapitola, ke které samozřejmě se ráda vrátím zase. To není tak, že zahodím fotoaparát a nazdar šmitec, ale že ji opustím ne jako krkavčí matka, ale jako někoho, jako to dospělé dítě, tak jako tady jsem si odvedla svou práci a jsem s ní spokojená a jsem za ní vděčná a teď tu energii chci vlít do psaní. No. Jo, tak nikdo neřekl, že vás musí navždy definovat ta fotografie. Život se hodně mění. A to právě to hraví. Přesně. Mně by se to, asi by se mi ani nedýchalo dobře, kdybych byla jednoznačně v nějaké kategorii. Vždycky jsem se ráda vymykala všemu. To tak nějak samo, to ne, že by to byl jako můj cíl. To se nedá asi naplánovat. Ale tak jsem si zažila etapu mateřství, paráda. Zažila jsem si randění, zažila jsem si studium, zažila jsem si fotografování, zažila jsem si turistiku. Ve všem všechno jsem dělala naplno a líbí se mi, že asi i zůstanu taková nezařaditelná. Tak já vám teda řeknu ještě jednu věc. A víte, co mě na té knížce fakt bavilo nejvíc, to jsou ty věty, jo, vaše. No, tak já vám řeknu, že jsem si jich původně... Já si je určitě nepamatuju. Tak snad jsou fakt nejsou. Já jsem si jich původně vypsala až 40 a pak jsem si říkala z časových důvodů, to nepůjde, ale mám jich 8. Mm-hmm. Tak já vám nějaké připomenu. Snad tady to přečtu správně, to je věta jako řemen. Houpavě se zvedla a propůjčila Houpavě se zvedla a propůjčila rozprostředným novinám, které Hannes na způsob chlubivých rybářů vytrvaly ze široka třímal v náručí tvar proleželé matrace. Jdeme dál. Během vteřiny si oba němě vyříkali, co k sobě cítí. Vyměnili si úsměvy stuhlé jako třídenní stolice. Pane bože. To je dobrý. A to jejich manželství bylo napadeno jako staré trámy dřevomorkou. Taky výborný. Zvedal se a urputně přemýšlel, jak šikovně překročit její mocná kolena, která se rozprostřela až k protějším sedadlům, jak tlustý hladový varani. Tak s váma ve vlaku nepojedu, ještě byste hodnotila moje kolena. Ručičky jeho hodinek na něho rozevřely hladový zobák, připomínající 9:30. Je úžasný. Jeho štíhlé prsty zvyklé pracovat s detaily si pohrávali s každým předmětem vytaženým na světlo, jak vyjukané novorozeně. Ještě 2 dámy. Nesnesl by, aby byl přestěžen, že žije ze stejnou náruživostí jako krabice od bot. A poslední, ta je úplně nejlepší. Je tady sucho, jako v zabavený palírně. Jsem si říkala, kam na to chodíte? Chci to vědět. Já nevím. Já chci to vědět. Já nevím, já upřímně nevím. To je ale boží, ale to jsou věty jak řemeny, kdy já opět si říkala, jako já miluji metafory, já znám jich taky hodně, a že tam nikdy nebylo žádný klišé, a co jako metafora to originál, takže nedáte mi na to dobře licenci. Je to nějaký, tak jsem. Asi taky, ale tak máte slovní zásobu. No mám slovní zásobu, na tom si zakládám a miluju češtinu. A ráda používám i tvary, které už se nepoužívají, ale ne protože chci být jako zajímavá, ale mně to přijde škoda nechat ta slova umřít. Jako nechat já jsem chtěla říct, zahynout. Že vzkaz všem čtenářům, kdo miluje český jazyk, tak Sára Soutková ideální autorka fakt. Jako, já miluji češtinu tak, já ví. Pozvihujete někam fakt výš? Já ji ráda oživuju. Jo. Jednou na nějaké besedě se mě zeptala dáma na knížku, to byl, myslím, ten déšť, a říkala mi, že
že je češtinářka, že je uchvácena tou bohatostí českého jazyka. Že teda má výhrady proti tomu, jak se vyjadřuje ta dáma od Žižka, že jako pro ní, jako pro ženu je to nepředstavitelné, tak se mi ujistila, že ona tím, že pracuje v tom prostředí mužském a pracuje se zločiny, tak se nemůže vyjadřovat úplně noblesně, i když tu noblesu v sobě má. Že ten výrazový slovník je adekvátní tomu, v čem se pohybuje. Určitě. Ale potěšilo mě to, že ta učitelka, že to takhle vnímala. Já si vybavuji jednu větu, jedinou, z nějaké předešlé knížky, že jsem se tam o někom vyjádřila, že je blbej jak Y ve slově, tak já nevím, čin třeba. Jo, že tak... Mě to baví zkrátka si s tím pohrávat. Jo? Ta paní redaktorka Petra mě občas musela krotit, abych se jako nerozjela úplně do široka, ale já jsem vysvětlila, že já si zkrátka nemůžu pomoct, že to tam potřebuju mít, ty metafory. Rozumím. Ne, já jsem si je fakt užila, i jsem si jich vypsala 40, takže to. Tak jo, co byste chtěla, aby si čtenáři odnesli ze včera? Jaký pocit? Nebojme se ticha. Teď já dávám někdy těžké otázky. Jo, jaký by měli pocit? No, těžko říct, nebo jaký pocit. Tak. Já bych spíš ráda, aby byli s tou knihou uchváceni a aby měli potřebu si číst další. Což teď si nechci dělat jako reklamu, ale já věřím, že kdo jednou přijde na chuť tady tomuto stylu psaní, tak se od toho už pak nedokáže úplně zbavit nebo odvyknout si a vyhledává to. To šero by mělo vlastně přinést na konci té knížky by mělo přinést lidem světlo. Když si to přečtou, to všechno to temné, to děsivé, to tmavé, tak ten závěr přináší i světlo. A to je vlastně asi to poučení, že za veškerou tmou vždycky číhá paprsek světla. To je krásný na závěr. Sáro, já moc krát děkuji, že jste tu s náma byla. Moc se mi s vámi hezky povídalo a třeba se ještě někdy potkáme. Já děkuji vám, bylo to příjemné. Děkuji.